Moravskoslezský kraj má své kouzlo. V Ostravě žiju se svojí přítelkyní a zároveň taneční partnerkou. Jmenuji se Lukáš Černohorský a jsem lídrem Pirátů a starostů v Moravskoslezském kraji. Náš kraj byl pevně spjat s těžbou uhlí a těžkým průmyslem. Nastupující změny v těchto odvětvích představují řadu výzev. Pirátům mě před 12 lety jako ajťáka přivedly neřešené problémy kraje a Ostravy. Členem jsem se stal symbolicky 17. listopadu. Od té doby jsme s Piráty ušli kus cesty. Do politiky jsem se zapojil, když jsme s přáteli tlačili na záchranu místní ikony historického komplexu budov Ostravice a Textilia. Přál bych si, aby jsme věnovali větší pozornost péči o kulturní dědictví a péči o krajinu. Bude potřeba řešit změny v průmyslu a energetice. Nejvíce času jsem věnoval problémům vzniklých díky těžbě. Ať už ve vyšetřovací komisi OKD, nebo při likvidaci dolu Frenštát v Beskydech. Práce politika nesmí být odtržena od reality a musí být podložena daty. Máme plán, jaké kroky je třeba udělat pro tolik očekávanou změnu. Těším se, že budeme technologicky a ekonomicky zase na špici. Že předáme krajinu našim dětem a vnukům v lepším stavu, než jsme ji přebírali. Těším se, že vrátíme naší zemi budoucnost.